nahoru. Normálně, ne? Vydrž to. Tady si normálně. To si drž. A když si to držel, ty nezla mi ruky, ne? No, tak si držel i včera. Jo? Takhle se držel. Pořádně si to... Jenom se na to děje stalo. Hej, dobré? Dobré? Je? Tak, pozor, auto! Tam šuter, že? Jež. Zas nemůžeš vylézt? On tam zas chtěl mít jenom. Víš co? Děláš? Co ty piče, řekni mi si mrtvý, no. Hej! Dobré? Čistá? On zas nem.